Klubovka. Klubovka. Jediná klubová hitparáda. Klubová hitparáda. Zdravím, čau, ahoj, tady je další speciální vydání Klubovky interview tady na Žižkově, mimochodem v hospůdce u Habásku. Jsme si odchytli taky spisovatele, respektive autora několika krásných básniček, je tady taky Burák, ahoj. Ahoj, zdravím. Je tady taky Vondy, ahoj. Ahoj, ahoj. Pánové, každý z vás dostane minimálně dvě otázky. První otázka je, jaký vztah máš tady k tomu krásnému prostředí u Habásku? Hele, k tomu mám úplně krásný vztah. Já jsem k tomu přišel nějakým způsobem v lednu. To jsem tady vystupoval, ožrali jsme se a bylo to úplně super. Tvůj vztah tady k tomu krásnému prostředí? Já jsem se tu sice nevožral, ale já jsem jeho pobočník tady, takže já všude, kde je Burák, jsem já. Takže... A vlastně bych tomu ještě doplnil, že jsem tu natáčel i novej klípek. A to jsem vlastně taky přijel, vlastně... ty vole. Díky natáčení, no. A takže a já jsem... jsem přijel. No, tak díky natáčení. A mě nenatočili, ty vole. Takže a pojďte jenom v rychlosti lidem, kteří nás teďka sledují poprvé, připomenout, ze který kapely tady jste, protože jsme ještě nezmínili. Hele, my jsme tady úplně solo, jako já, jako spisovatel Burák, a Vondy je můj doprovodný kytarista. Já těšíme se na to. Povídám takový básničky a on mě k tomu doprovází na kytaru, aby to trošku vypadalo. Jak jsem ušetřil? Proč zrovna? Protože to jsem někde našel na webu, že vlastně jak jsem ušetřil na čemkoliv. Proč zrovna tohle téma, hele, Burák? Hele, jak jsem ušetřil, je úplně něco jako bokem, co píšu, to je takový blog. A to je takový plitká záležitost, to byla výplň času, že jsem měl. A jak jsem ušetřil, no protože pořád si šetříme, všechno se zdražuje, takže jsem si vymyslel, jak jsem ušetřil. Ale je to o tom, že vlastně neušetříš. Je to vlastně takový, že chceš ušetřit, ale neušetříš. Stylem, já nevím, jedeš 50 km pro 6 vole vod, který jsou tam o 2 koruny dražší, ale 2 kg prodeš na benzínu. Takže v tom je... A ještě do toho jako zapojená taková nějaká jako chlapská ješitnost, všechno je to jako o páru, jako o vztahu. Zní jako kluk s holkou nebo takhle, nejde o mém vztahu, jako určitě, je to takový smyšlený celý. Takže hlí, hele, jak se k tomu dostal mimochodem, protože to je věc, která je v České republice hodně jako taková originální nebo tradiční. Ty jsi básník, muzikant. Proč já nic neumím. Dobře, ale proč zrovna básničky, to mě zajímá teda. Protože právě neumím na žádný nástroj, já se úplně lempl. Já umím, hele, na foukací harmoniku pata a mata, a to ještě navíc blbě. To je jiný, jako co dokážu zahrát. Na nervy ještě hraju prej doma dost. Kde lidi můžou tvoje básničky vidět, přečíst, případně si zčeknou nějakou tvoji tvorbu? Určitě na stránkách spisovatelburák.cz, vidět mě můžou, to je taky tam daný, tam vlastně ta sekce autorský čtení, to je, takže tam si zjistí, kde jsem. Nevím, knížky, dají se koupit taky na těch stránkách, je to nějaký knihkupectvích, to ještě určitě bude, buď ti tam budou mít, nebo se dají objednat, tak asi takhle. Není úplně normální, že má vlastně básník tohoto charakteru tiskového mluvčího. Co si za poslední dobu za něj žehlil, prosím tě, mě zajímá. Vlastně úplně všechno. Když přijde hodně lidí, tak mluvím, protože se stydí. Když přijde málo lidí, tak mluvím, protože se stydí. Je to takový... Já jsem takový stylový trémista právě. Pánové, užijte si koncert, děkujeme a hlavně těšíme se i na vaše vystoupení. Tady byl Burák a byl tady taky Vondy. Díky. My děkujeme, díky. Čau, ahoj. Děkujem. Čau.